ročník Street Party Minská Open proběhl v roce 2016 a bylo to po ukončení dlouhé roční opravy ulice Minská Horova. A protože obec chtěla víc vstříc místním prodejcům, kteří chudáci ten rok nemohli vlastně prodávat vůbec nic, tak přišel nápad bývalého tedy pana starosty, pana Pavla Týralíka, že se udělá Street Party, takové velké otevřené, prostě skutečně otevření znovu zpřístupnění té ulice veřejnosti. A vlastně vznikla naše oblíbená Street Party Minská Open první ročník. My jsme teď v červnu měli čtvrtý ročník, na kterým se objevilo jednak mimo programu samozřejmě strašná spousta lidí. Všichni prodejci, kteří prodávají v tom území Minská Horova, se do projektu zapojili. A i když je to území necelého 1 kilometru dlouhé, to znamená chvilka chůze, tak si lidé strávili strašně moc dlouho času. Bylo tady více jak 30 tisíc návštěvníků a my pro příští rok počítáme s tím, že trošku posuneme termín Minské, bude v sobotu a bude 20. června 2020, to se bude pěkně pamatovat. A my se na vás všechny těšíme v roce 2020, 20. června v sobotu. Thank you.